Drazí posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Nech se nést, aneb o koních a lidech. Tentokrát jsem nebyla schopná zjistit si číslo, ale už to je někde hodně přes 40 a blížíme se k 50, tak myslím možná 49, 40, no to je jedno, prostě je to hodně. Dneska tu mám zase hosta. Mně se daří poslední dobou a mám tu čím dál tím zajímavější hosty. A dneska to je opět další díl epizody Mladé naděje seriálu, protože tu mám úžasnou slečnu, která i přes svůj mladý věk dělá skvělou práci a navíc má spoustu inspirativních poznatků a myšlenek a doufám, že se tady s námi o ně taky podělí. Takže dnes tu zdravím Emu Peřinovou. Ahoj, Emo. Zase až z Prahy, pozor, až z Prahy, to vždycky je čestý mít někoho až z Prahy. A Emma je zajímavá tím, že je budoucí fyzioterapeut koní, byť tedy už se tomu aktivně věnuje a právě jsme přijeli ze stáje, možná ten smrad z nás cítíte i vzali přes online. A viděla jsem jí pracovat na mých koních a bylo to opravdu krásná práce, nádherné to pozorovat. Mám z toho i nějaké fotky a videa, tak to pak s vámi nějak pozdílím, abyste se mohli pokochat. Ale už přestanu tady žvanit já a pustím taky Emu ke slovu, protože ona studuje navíc v Anglii tenhle obor, takže určitě i na to se budu ptát. Ale nejdřív otázka na zahřátí, jak ses dostala ke koním? Aha, tyjo. Tak nejdřív teda děkuju za takovou příležitost a že za důvěru, že jsi mi svěřila svoje koníky, protože věřím, že jen tak někoho k ním nepustíš. No to ne. Takže moc si toho vážím. A no, ke koním, já jsem vlastně vždycky, už jako malá, jsem vždycky, jako mě to táhlo ke zvířatům obecně. Jako spoustu asi určitě posluchačů tady, ale vlastně furt to pro mě byla takové jako jenom sen, jako práce se zvířat. Že furt jsem si tak říkala, že přesně půl, nevím, prostě do kanclu a nevím, no. Ale furt jsem nechtěla a už jako malá jsem vždycky, když někde přesně na pouti nebo někde, kdekoliv přišel někdo s koněm, tak jsem letěla a rodiče za mnou letěli. Takže to, no a časem jsem si prostě ten sen tak jakoby furt jako odkládala. Pak jsem začala teda jezdit nějak jako víc kolem 9, ale furt prostě to nestačilo. Protože já jsem taky z rodiny vlastně nekoňáků, ale prostě pak jednoho dne jsem si řekla, že ten sen si stejně jako musím splnit, že prostě vím, že to je to, kudy vede cesta a že takhle budu spokojená, no a teď jsem tady. A začala jste jezdit kolem těch 9? Jo, no, jako nějak trošku víc pořádně. Protože předtím do té doby to bylo vždycky, že jo, někde u kamarádu jenom si sednout a tak, no. A kde jsi začínala? Vlastně u ségra má kamarády s farmou, tak ty mě tam začaly jako učit. Tam jsem si to strašně zamilovala, tam jsem vždycky utíkala, vždycky se někde bavili a já jsem vždycky utekla do výběhu, tam jsem si vylezla na nějakýho koně a byla jsem spokojená. No. A jak to pokračovalo dál? Pak vlastně pak jsem furt vlastně chtěla se tomu věnovat víc, protože tam to bylo vždycky jednou za čas a já jsem chtěla jako do nějaký jezdecký školy prostě nějak pravidelně se tomu začít věnovat. Ale samozřejmě rodina nekoňáků, takže maminka se bála ještě, že jo? Ale prostě furt jsem se zatím šla a to pak maminka ví, že už nejde Ema zastavit, takže, takže to šlo a přesně, pak jsme si našli jednu stáj s kamarádkou a tam jsme jezdili prostě pravidelně a já jsem tam byla jako furt, co jsem vlastně mohla, no. A vlastního koně jsi měla nebo máš? Máme vlastně, kamarádka má koně, který ho znám už 9 let a jakoby když ho pořizovala, tak se mě ptala, jestli do toho půjdem spolu. Takže já teď jsem takový jako vocask tam vedle k ním. A jak často jezdíš, nebo jak často se dostaneš na koně? No teď samozřejmě jako kvůli tomu, že cestuju sem a tam s tou Anglií, tak ježdění je takový upozaděný a radši se jdu, pak když tady jsem, tak radši jako jdeme na výšky nebo se projít. Koníček je spokojený, koníček běhá jako pejsek, takže takže takhle, no. Takže ježdění je teď trošku hozený stranou, ale těším se, že až pak budu mít víc času, že zase začnu trošku trénovat poctivě. A jak tě napadlo začít se věnovat fyzioterapii koní? No, to jsem vlastně už jako malá našla
možná taky někdo zná, ale na YouTube byla jedna holka, která vlastně studovala na téhle škole a já jsem přesně tažila ten život, který jsem jako chtěla. Prostě celý dny u koní, takže jako z Irska holka právě pak jela do Anglie na tuhle školu. Přesně furt jako se svým koněm tam byla a začala dělat tu fyzioterapii, pak jí to dovedlo i do Dubaje, tam dělala chiropraxi potom, jako nejdřív se ještě vystudovala v Anglii chiropraxi a pak zatím jela do Dubaje. Takže to jsem si říkala, tyjo, to je boží, jako to bych fakt chtěla, jako. Ale furt to byl prostě pro mě jenom sen. No a pak jsem byla jako na vejšce 2 roky na Karlovce a jako na biologii, což bylo super, ale prostě nebylo to ono, no. A tak jsem si řekla, tyjo, tak prostě jdu do toho. A jela jsem do Anglie. No, jela jsem do Anglie. Jak jsi přišla na tu školu třeba konkrétně? No, nebo právě přes tuhle holčinu, která tam studovala právě, ale to bylo před 10 lety, no, co ona tam studovala. A teď jakoby jí furt sleduju. A teď už si i pořídila vlastní stáj a bude tam mít rehabilitační centrum celý, takže ta je takovej... Takže ta ti dává ty plány do budoucna, vlastně to tak okopíruješ. No a pak taky kamarádka právě naše veterinářka, která dělá chiropraxi, tak s tou jsem se o tom jednou dělala právě chiro tomu našemu koníkovi a s tou jsem se o tom bavila a ona říká, jo, do toho si určitě jako běžte si zatím, prostě těch lidí je tady na to málo, takže běžte do toho a tak jsem šla. A jak se člověk dostane na takovou školu do Anglie? Co pro to je potřeba udělat? No, teď právě bohužel s tím Brexitem je to všechno složitější. Takže jako musí se toho dělat víc, ale jinak jako třeba nedělají se tam přijímačky. Je to takový, že tam hodíte, prostě stačí jim vysvědčení ze střední, takže maturita na to bohatě stačí, ani nemusíte mít žádný zaměření. Ale samozřejmě třeba ta biologie nebo prostě ty přírodní vědy tam pomáhají k tomu, protože prostě je to, co se tam potom učíte taky. No. A musíte si udělat zkoušky z angličtiny. A jaký? Já jsem si dělala ty IELTS, Academic, který jsou na tohle přímo dělaný a pak ty jako školy jsou na to zvyklí právě jakoby, že to je prostě pro jako nerodilý mluvčí, který chtějí odcestovat, no. Takže takhle jsou na to zvyklí, no. Pak tam musíte napsat v Anglii nebo třeba i v Americe se dělá takový jakoby, říká se mu personal statement a to je prostě takový, něco jako motivační dopis, prostě musíte tam říct jako co chcete, proč tam chcete, proč je tahle škola pro vás a takhle jakoby prostě představit se tam, no. Mm-hmm. A plus teď s tím Brexitem, no, potřebujete už studentský vízum, no. Aha. A jak to probíhá třeba samotný to studium, jak třeba koncipovaný ten školní rok nebo jak to s ubytováním, je tam nějak u školy nebo? Jo, já třeba bydlím na koleji přímo ve škole, což prostě je nejjednodušší, protože to bydlení v té Anglii taky není úplně levný a máte to prostě přímo ve škole, takže ráno vstanete 10 minut před přednáškou. To já teda nedělám, ale prostě jste všude za 5 minut, nemusíte někde dojíždět nic, protože pak jako potom to řízení v Anglii na levý straně taky není úplně jednoduchý. Pojištění auta je hodně drahý, takže jako to je nejdůležitější. No. Takže já bydlím jako na koleji. A máme vlastně školu od září do května a máme zimní semestr a letní semestr, podobně jako tady v Česku, no. A vlastně jsme neřekli, jak se jmenuje ta škola. Jmenuje se Whittle University College, když tak pak to někde budeme, určitě to napíšem. A jak třeba je finančně náročné takové studium? Hodně. Zase opět s tím Brexitem, prostě dřív jako to brali nás, že jsme jako... EU byla součástí, takže na EU studenty se koukalo stejně jako na domácí a Anglie má hezký studentský půjčky, no, ale teď bohužel ani vám o tom nebudu říkat, jak jsou hezký, protože stejně už máme smůlu, takže teď prostě je to potřeba, nejenom, že nemáme nárok na půjčku od nich, ale ještě to zdražili. Takže teď už jsou jakoby jenom domácí a pak všichni nedomácí a to mají prostě mnohem dražší ještě, no. A na kolik let? Jsou tam různý obory. To záleží pak prostě, kdo k čemu víc tíhne. Já jsem si za ten obor veterinární fyzioterapie, který se zaměřuje nejenom na koně, ale i na pejsky. A ten je na 4 roky. A je to vlastně, oni v Anglii mají integrovanýho magistra, že přeskočíte bakaláře a trvá to teda 4 roky a po těch 4 letech už jste rovnou magistr. Mm-hmm. Bo u nich je to MSC, což je jako Master of Science, takže... Mm-hmm. Ale jakoby dá se to přirovnat k českému magistrovi.
A ty jsi teď v půlce. Já jsem teď dokončila druhý ročník, takže ještě 2 roky přede mnou a pak ještě budu dělat 2 roky chiropraxi. Aha, taky tam? Taky v Anglii, no. Tam je zas pro lidi, co chtějí dělat chiropraxi, vedou 2 cesty, buď přes veterinu, anebo tady právě v Anglii je ta McTimony univerzita a tam jakoby tomu říkají, je to chiropraxe, dělají i lidi, i právě zvířata a oni si říkají, že to je jako McTimony metoda, že to je trošku jakoby jiný než klasická chiropraxe, kterou ale právě může dělat jenom veterinář anebo lidský chiropraktik. Mm. A co třeba máte za předměty, nebo co se učíte? No, všechno možný. Ty první 2 ročníky jsou jako, nebo vlastně celý to studium je prostě furt anatomie, ale řekla bych, že ty první 2 ročníky to do vás fakt perou jako co nejvíc, co nejrychlejš to jde. A když vás nebaví anatomie, tak je to trošku blbý, no, ale mě to třeba strašně baví, takže já jsem vždycky jako, mě to šlo samo do té hlavy a já jsem si k tomu ještě dělala právě kurzy navíc, takže mě to prostě jako, mě to hrozně baví, no. A učili jsme se tam vlastně v prváku, jsme měli hodně biologii i, aby tam byl prostě ten základ, jak to funguje vůbec to tělo, jako fyziologie. Mm. Pak jsme měli třeba i předmět výživa a právě zase na ty psy i koně. A nebo jsme měli předmět potom v 2. semestru sedlání a kování, takže to bylo taky super. Takže všechno možný. No a jinak furt prostě anatomie. Protože než do toho těla začnete šahat, tak prostě musíte vědět, kam šaháte a jestli tam můžete šáhnout. A jak je to hodně prakticky zaměřeno? Kolik máte praxe? V tom prváku jsme měli, myslím, že 3-4 praktika týdně. Teď taky ve druháku. Vlastně každý semestr, ten zimní a letní, se mění rozvrh. Ale vlastně vždycky tak 3 hodiny praktik týdně máme určitě. No. Uh-huh. A tam jako pod dozorem už saháte na zvířata přímo? Tam ale zase, ten prvák byl jako, tam jsme nešahali moc do nich, tam jsme si pak na konci letního semestru ukazovali nějaký terapie, ale jinak furt prostě je to o té anatomii, takže furt máte praktika, kde se učíte vůbec jakoby, jak poznat to, co hledáte na tom koni, to, co hledáte na tom těle, takže jak našmatat, odborný termín, jak našmatat ten sval a co přesně tam hledáte. A pak i vlastně se učíte, co je strašně důležitý, ty v angličtině se jmenuje bony landmarks, tak řekněme třeba jako kosterní značky. A to jsou prostě místa na těle, kam se uchytávají právě šlachy a svaly. Mm-hmm. A tohle, když jako nemůžete najít, tak nevíte prostě, kudy ten sval vede. Takže v prváku i teď v tom druháku jsou ty praktika primárně prostě o té anatomii. Jako seznamovat se s tím, zmapovat si celé to tělo, ať prostě víte, na co šaháte, no. A pak jsme měli třeba letos jsme měli praktika i z rehabilitace a tam jsme si ukazovali prostě různý už i cvičení, jako jak s těma zvířatama pracovat, no. Mm-hmm. Takže to bylo super. Přemýšlím, teď mám jako strašně moc otázek, tak přemýšlím, do kterého jako spektra se ponořit první. Ale třeba pojďme si to dát trochu jako teoreticky. Zkus nám vysvětlit, jaký je rozdíl mezi fyzioterapií a chiropraxí. No, to mám moc ráda. Takže fyzioterapie a všechny tyhle ty ostatní, nebo fyzioterapie obecně, myofasciální masáže, všechno tohle, tak to pracuje s měkkýma tkáněma. A i teda s kloubama, ale zase jenom jakoby, tady je pak důležitý si říct jakoby rozsahy kloubu. Takže tohle je základ. Fyzioterapie dělá měkký tkáně. Chiropraxe pracuje s kloubama a primárně teda se zaměřuje na páteř. Takže na ty meziobratlový klouby. No a teď je důležitý si jakoby říct, fyzioterapeut nebo kdokoliv, kdo pracuje s někýma tkáněma, může taky pracovat s kloubama, ale v rozmezí pasivního rozsahu kloubu. Mm-hmm. Pasivní rozsah pohybu kloubu. To je ten to range of motion, se říká v angličtině. A tomu se říká mobilizace. A je to vlastně, když se zatlačíte na prst, když se jakoby ukážete prstíkem jedním a zatlačí, jako takže aktivní rozsah pohybu, to je první a to je to, jak se hejbe ten prst sám, vaším tělem, prostě svalama. Pak je pasivní a to je, když se zatlačíte na ten prst, tak ho zatlačíte ho dál, než můžete tím aktivním, tím jako tím svým tělem. Mm-hmm. A tohle je ta mobilizace, tahle jde to tý pasivní, tohle je ta pasivní a tady k tý elastický bariéře. A chiropraxe, ta dělá manipulace kloubu. A to je, že jde až za tuhle elastickou bariéru
a zatlačí na ten kloub ještě víc a tímhletím vychýlením toho kloubu se tomu tělu vlastně říká, jako hele, tady něco je. A nebo naopak, když už ten kloub je sám prostě vychýlený, nebo ten obratel je rotovaný, nebo prostě, že jo, pánev se taky ohybá, natáčí, je prostě rotovaná, nebo prostě křivá, tak tímhle se ten kloub vychýlí a buď právě se jakoby tomu tělu řekne halo, tady je potřeba na něčem zapracovat, anebo se tím právě vrátí do té správné polohy. A teď taková nenápadná, návodná otázka. A co kůň potřebuje vlastně víc? Chiropraxi nebo fyzioterapii? Samozřejmě záleží potom na jednotlivých jako těch chiropraktících a fyzioterapeutech, ale většinou ta chiropraxe prostě pracuje s těma kloubama. A samozřejmě, že to bude mít i dopad na ty měkký tkáně, ale často, když je tam prostě nějaký dlouhodobý chronický problém, tak to tělo má tendenci se vracet zpátky do těch zatuhlostí, do těch křivostí. Takže pokud nepovolíte i ty měkký tkáně a nebudete jim pomáhat se furt prostě povolovat, aby vypadaly tak, jak mají, tak se to bude vracet. Takže nejlepší je dělat prostě všechno, kombinovat to, jo? Dělat i ty manipulace, i ty mobilizace, i tu prostě všechny ty klouby prostě dát do pořádku, ale pomoci tím i těma měkkýma tkáněma. A ještě když zůstaneme tady v té teorii, tak jaké používáš třeba druhy těch terapií? Nebo ono, teď se hodně právě už se zmiňovala myofasciální, pak se zmiňovala kraniosakrální. Jestli nám můžeš třeba říct, chápu, že to je hodně rozsáhlé téma, co by každá terapie na tak 2-3 podcasty, ale aspoň tak v základu, aby třeba posluchači věděli, jak se v tom orientovat. Nebo co třeba hledat, která terapie se hodí na co? To pak samozřejmě jako nejlepší je to kombinovat, no. Nedělat jenom jednu věc. Já taky právě jako základem je masáž, což prostě pomůže jako taky, pomůže každému koni. Jo, každý kůň bude mít zatuhlý svaly. A ta masáž nejenom, že jakoby navrací zase jakoby tu měkost, povoluje ty svaly, ale i ulevuje od bolesti, protože to je pak, no to je pak zase na další povídání, ale prostě ten dotek jakoby blokuje potom tu bolest. Jo, třeba když vy se fláknete do něčeho, tak první co, tak si to chytnete rukou. A to je, protože to tělo ví, že prostě ten dotek jakoby uzavírá tu, jako v angličtině to je jako brána bolesti, která právě takhle cestuje do míchy a pak do mozku. A tím dotekem, tím tlakem z toho doteku se vlastně tahle ta brána uzavírá. Takže jako to tělo ví, takže sami si právě pak chytáme za nohu, když se do ní kopneme nebo tak. Takže masáž je takovej základ. Já pak právě dělám i třeba i tu myofasciální terapii, která právě pracuje s těma myofasciema, což je v češtině povázka. A konkrétně teda ta myo je svalová povázka, ale jako pracuje se jako obecně prostě se všema. A to povázka je, to by se taky dalo o tom povídat dlouho. Dřív, a teď jsem viděla nedávno, někdo mluvil, už nevím, jestli to bylo česky nebo anglicky, ale právě někdo mluvil, jo, to byl ten anglický TED Talk o povázce, jak jsme se o tom mluvili. A tam ta paní říkala vlastně, že dřív se o povázce, že se vyhazovala při pitvách jako do koše, že si mysleli, že to je nějaký zbytečný obal, který tam je vlastně jakoby navíc, což samo o sobě v těle není nic navíc. Přesně tak, přesně tak. Takže teď už se zjistilo, jak je nesmírně důležitá tahle ta jako bílá blanka. Je to ta bílá blanka, když krajíte maso, tak takové to, co dáváte taková pryč, ta to bílé. Sliska, no, přesně, takový tak to je ta strašně zásadní věc. Ale přesně, prostě bez funkční povázky nebude fungovat nic, protože prostě celé to tělo potřebuje jako, to je pak pojem v té myofasciální terapii tensegrita, to se asi takhle nedá přeložit, ale pro účel toho to tak řekněme. A je to o tom, že prostě to tělo drží všema těma součástkama tak, jak má. A jakmile jedna součástka přestane fungovat, tak se to celý rozpadne. A právě takhle se na tu povázku, jako právě ta myofasciální terapie jako se rozjela v posledních, já nevím, třeba 20 letech teprve, nebo 15. Ale právě se zjišťuje, jak strašně je to důležitý pro prostě správný, jakoby správnou funkci toho těla. A to taky teda teď, když jsme mluvili o těch pitvách, tak to jsme právě v prvním ročníku na škole taky pitvali. Dostali jsme prostě
celého pejska buď, anebo jsme dostali celou nohu. A teď nám řekli, jako, tak teď máte tady nějaký pracovní list a dělejte si. Takže my jsme si tam jako, to mě strašně bavilo, protože prostě přesně zase vidíte to úplně z jiného pohledu, vidíte, jak je tam to tělo poskládané, jak tam ty svaly na sobě leží. A je to úžasné, jak vypadají klouby a právě všude ta povázka, je, jako to je strašně krásná struktura. A no, takže strašně hezký a právě dříve se jako vůbec na to nehledělo, dříve se prostě řeklo, to je nějaký bordel, no. Ale teď právě se objevuje, jak moc je to strašně důležitý a jak vlastně to opravdu jsou jako jednotlivý, ne, zase není, nic není jako jednotlivá struktura v tom těle, ale pak jsou taky ty fasciální řetězce a tam těch je několik v těle a třeba se jako nejdůležitější koru těch koní je takový ten dorsální, což je, znamená taková ta hřbetní linie celá. A tady vlastně od týlu až k patám, no po té zadní straně. I člověk jí má a dokonce se podařilo už i lidem prostě vypitovat tuhletu celou linii, že fakt to jsou jakoby jednotlivý linie, které ale samozřejmě se pak spojují po celém tom těle, no. Ale že jakoby zjistili, že tohle je fakt jedna kontinuální čára, která vede od týlu až vlastně k patě u nás. A u koně teda až jakoby za kopyto. Takže vemte si, jak je to dlouhej prostě řetězec přes celé to tělo toho koně, přes celou tu záď. No a samozřejmě, když se to stáhne na jednom místě, tak to pak bude stažený úplně všude ve zbytku toho řetězce a i ve zbytku celého toho těla, protože přesně, je to jako kdybyste si oblíkli nějaký obtáhlej overall a někdo vám tam udělal úzel na jednom místě. Tak celá ta látka se bude tahat prostě k tomu uzlu, bude to napnutý. Takže takhle přesně krásně funguje ta povázka. No, takže pak si dokážete představit, že když je povázka někde stažená, tak to prostě bude dělat trable úplně všude. A co se s tím dá teda dělat v rámci terapie? Ta povázka je zase, na to je taky trošku víc pohledů, jak na to, metod, jak se to povoluje. Někdo jakoby, třeba rolfování se tomu říká, to je, nevím, jestli jsi o tom slyšela. Mm-mm. To je takový trošku surovější oproti tomu, co nás učili na kurzu. Tam jakoby se rozbíjejí vlákna té povázky, protože jakmile povázka je stažená, tak je dehydratovaná a je slepená a nepruží tak, jak má. A tou povázkou je to taková 3D pavučina a tou povázkou procházejí nervy a cévy. A když tohle je slepený, tak to začne, jako je tam komprese prostě těch nervů a těch cév, takže to začne bolet. No a teď, když chcete tu povázku povolit, přesně když jsou tam někde slepený vlákna, tak to chcete povolit a buď se to dělá tady třeba visto rolfování, že se jakoby potrhá ta slepená povázka. To zní dost drasticky teda. Je to právě drastický, no. Jako se říká, že to bolí, no. Což podle mě jako myofasciálka by úplně nemusela bolet. Když se právě to, co třeba nás učili, jo. A takže jakoby se rozbijou ty vlákna a nechá se to tělo, ať si to znovu prostě, ať si to postaví znovu a líp, ty vlákna. Což mě takhle jedna fyzioterapeutka, to byla teda lidská, já jsem se jí na to ptala, a ona říkala, že to rolfování bere jako taková poslední možnost. Uh-huh. Když prostě to jinak nejde, když fakt jsou tam prostě chronicky zatuhlý ty vlákna, je tam prostě jizva obrovská a nejde prostě povolit, protože je tak strašně slepená. Tak jo, tak se to prostě rozbije a pak můžete zase tím tou jakoby jemnějším způsobem to povolovat dál. No a nás to učili právě takhle jakoby pomaličku, že se nic jakoby netrhá, ale natahujou se postupně ty vlákna té povázky a tam už je, jako už jsou i výzkumy byly na to a vypočítali, kolik času je na to potřeba, aby prostě povolil přek povázka, jako vlastně skoro všechno v těle nebo většina těch pojivových tkání jsou prostě z kolagenu a ten kolagen, když zatuhne, tak se prostě jizvy jsou taky tvořený z kolagenu. Takže, nebo takhle, jizvy jsou vlastně skoro jako stažená, dehydratovaná povázka. Mm-hmm. Takže když je to stažený, teď nevím, co jsem chtěla tím říct, ale chcete ten kolagen povolit, takhle. Povázka je normálně pružná,
protože je v ní elastin. A když se to dělá rychle, ta myofasciálka, tak si řeknete, jo, ono to pruží hezky, super. Ale to je ten elastin, který prostě vždycky bude pružit. Ale elastin je právě, že je pružný, tak se hned vrátí zpátky do toho elastický, tak se vrátí do toho původního tvaru. A to vy to jako nechcete. Takže aby se ta povázka povolila a mělo to jako dlouhotrvající účinky, tak chcete povolit právě ten kolagen, který tam zatuhává. Takže a to se dělá právě, vypočítali, jak dlouho to trvá, než ten kolagen vůbec povolí, a vypočítali, to je to 90 až 120 vteřin. Takže proto třeba tahle ta myofasciální terapie, kterou nás učili, trvá prostě díl. Mm-hmm. A postupně se to povoluje, ten kolagen, jako zase všechny prostě měkký tkáně, měkne pod jakoby teplem, působením tepla. A ty ruce naše jsou teplý, takže tímhle dotekem naším a tím vytrvalým prostě tlakem a tahem, trošku postupným, tak to povoluje a povolí i ten kolagen a právě pak nemá tu tendenci se vracet do toho staženého stavu. Mm-hmm. No, to jsem, viděli jsme to dneska v praxi, krásně to fungovalo. Krásně povolilo a pak právě u toho třeba vidíte, jako já pracuju třeba na zádech nebo na jednom místě a najednou koně začne jako cukat prostě prsní sval, jo, vepředu nebo úplně jinde prostě. A to je právě, že se táhne celá ta povázka, protože to prostě, jako jsou tam ty řetězce, ale je to prostě jedna celá vlastně struktura v tom těle, která tomu všemu udává tvar, no. A co tam máme dál za terapie? Co používáš třeba ty? Další teda, kterou jsem si strašně oblíbila, je ta kraniosakrální terapie. A to je prostě neuvěřitelný. A to nás vlastně učili taky na tomhle kurzu loni, co jsem byla v Anglii. Strašně úžasná, jako paní nás tam učila. A tam jsme si jenom asi 2-3 dny jsme si tam zkoušeli právě i tu kraniosakrální terapii. A to bylo prostě neuvěřitelné. Jako blbě se to vysvětluje. A pro někoho, kdo to neviděl, to možná i zní jako trošku hodně ezo. Ale pak to vidíte a zažijete to a prostě jako nedá se zapřít, že to funguje. Protože, no, takže teď co to je? Kraniosakrální terapie, už jako z názvu je, kranio je lebka a sakrum je kříž. A kraniosakrální terapie pracuje tedy s páteří a s lebkou a tudíž teda s centrální nervovou soustavou přímo, protože jo, centrální nervová soustava je mozek a mícha. A vlastně ta kraniosakrální terapie říká, že i to je vypozorovaný. Jmenoval se David Sutherland, který vlastně při pitvě lidí objevil, že, nebo při pitvě teda, při operaci páteře zjistil, že v té páteři je nějaký rytmický pohyb. A nebylo to jakoby bušením srdce, ale byl to prostě úplně jiný rytmus, ale prostě byl tam neustálej pravidelný pohyb v té páteři. Pak to sledoval dál a i našel, že i v lebce je pohyb. A zase lebka má, že jo, jsou to švy, ale jsou to furt prostě klouby, které máme v lebce, které spojují ty lebeční kosti dohromady. Mm-hmm. A tam taky zjistil, že je tam určitá míra pohybu a takže pak říkal, no aha, no takže když tenhle kloub bude jakoby zatuhlej, nebude správně fungovat, tak to určitě bude mít, že jo, dopad na to tělo. Mm-hmm. Takže tady se to takhle jako tady tohle byly začátky, že se zjistilo, že v té páteři vlastně proudí něco. No a pak teda koukali dál a zjistili, že to, co tam proudí, a je to právě kraniosakrální, protože to proudí, že jo, mezi tou páteří. Takže začátek je lebka a konec je ten kříž. Mm-hmm. A tam zjistili, že proudí mozkomíšní mok, což je to, co, že jo, vyživuje a čistí prostě tu míchu, tu nervovou soustavu a do mozku to taky nosí živiny a odnáší odpadní látky. No a to je prostě tekutina a ta, že jo, právě ta si, aby tohle mohla dělat, tak se musí nějak hýbat. Takže tomuhle začali říkat kraniosakrální rytmus. Tomuhle proudění té mozkomyšní tekutiny. No a pak zase zjistili, že když je nějaký omezení, nějaká restrikce v tom těle, nějaká blokace, tak ten kraniosakrální rytmus je ovlivněný tím. Že ten vlastně kraniosakrální rytmus podléhá těm okolním vlivům. A pak jako nese ty dopady. Takže pak je tam nějak rozhozený ten rytmus, je nepravidelný, nebo je to prostě špatně. Mm-hmm. A ten kraniosakrální rytmus jde i vycítit. Můžete si to třeba vyzkoušet na pejskovi nebo na koni. Když mu přeložíte jenom ruku na kříž, nebo
prostě kdekoliv přes páteř, tak u pejsku je to myslím, že 8x až 12x za minutu a u koní je to o něco méně, myslím, že 6 až 10 nějak, tak jsou ty čísla. A není to, jakoby, není to nic, co musíte hledat, jenom si lehce přiložíte ruku. A teda ze začátku není jednoduchý to nacítit, ani já občas to jako u těch koní necítím, že taky. Občas je to prostě tak rozhozený, že tam úplně nevíte, co tam jakoby hledáte. No. Ale takže můžete pak vycítit takový jemný proudění. Něco vám prostě proudí pod tou rukou, právě takhle v tomhle tom, v těch jakoby intervalech. Mm-hmm. No a tohle je ten kraniosakrální rytmus. A ta kraniosakrální terapie pomocí prostě velice jemných dotyků pracuje s tou centrální nervovou soustavou, s tou páteří a slepkou. A pak je ještě další odvětví, o tom se říká kraniosakrální biodynamika. Na to teď čtu knížku, to je strašně neuvěřitelný a tam to vlastně rozvádějí jakoby ještě dál a pracují tam hodně vlastně s energetikou toho těla, což taky jako víme, že prostě tělo má ten elektrický náboj a to je, že jo, energie. Takže to se to taky víme, to je potvrzení. No a takže ta kraniosakrální terapie prostě jemnými dotyky pracuje s tou páteří a pomáhá tomu tělu si vlastně nastolit zase tam nějakou rovnováhu. Protože zase ta kraniosakrální biodynamika potom říká, že tělo má svoji inteligenci, která vlastně udržuje tu rovnováhu v tom těle. Mm-hmm. Jakoby chce tam si udržet jako zdravej prostě nějakou homeostázi, že? Jak tomu říkám jakkoliv. Chce, aby to tělo prostě fungovalo a bylo zdravý. Protože když si to vezmete, že? Když si zlomíte ruku nebo si uděláte cokoliv, tak to tělo je to, co se spraví zpátky. Že? Může, že jo, pomáhá, že jo, léky pomáhají a všechno, ale to tělo je ve výsledku to, co tu kost spraví nebo to, co zacelí prostě nějakou ránu. Že? Mm. Takže tahle jakoby říká, že ta inteligence se o tohle stará, aby to tělo fungovalo. No a pomocí těch jako jemných dotyků a toho přístupu toho terapeuta se dá tomu tělu pomoci. A teď už na někoho to může být moc ezo, ale prostě ta energetika tam funguje. A jenom tím, že vlastně tady právě v té knize to tam krásně popisují, ten terapeut tam vlastně nic nedělá. Ten tam jenom je. Třeba já, když jako to dělám s těma koňma, tak já to beru jako takovou nabídku, že to prostě zkusím na tom koni a když vidím, že ten kůň na to reaguje, že má co si z toho vzít, tak tam prostě zůstanu, dokud si z toho bere, dokud vidím, že to prostě potřebuje. No a teď je krásně vidět, prostě ty koně začnou totálně vypínat, začnou usínat, začnou jim padat hlavy, začnou si povolovat to tělo. I to vidíte, prostě začne cukat nějaký jiný sval nebo cokoliv, prostě kůň začne zívat, začne spinkat, začne se volizovat, žvejkat, hlava začne cukat, začne tam padat pisk nebo cukat pisk. Jako, je to fakt hezký to pozorovat. No. A jenom teda u toho je strašně důležitý si nehonit si tím ego vůbec, protože si řeknete, jo, teď si položím na koně ruce a on se prostě vyléčí. A tak to prostě není, no. Mm-hmm. Tím samozřejmě už se rovnou jako kopete jámu, no. Jo, takže je to... Ano, to tak právě tady všechny ty energetický v EZO, já nevím, jak to nazvat věci, prostě tam je to ego strašný jako blokátor a nesmí tam být a to je hrozně těžký. Už jako nejen takový, jako že člověk si pod tím ego představí takový jako sobecký ego, jo, že jako jo, že teď se předvedu, jak jsem toho koně spravil. Ale ono to může být i vlastně to altruistický ego, že jdete za tím koněm a řeknete, tak já ti teď pomůžu. A to už je taky přesně, špatně. Přesně, prostě. Protože to už máte nějaký očekávání. Tam je ten záměr, jako, nebo ten záměr. Jako záměr je vlastně dobrý, ale nesmí to být ten záměr s tím očekáváním přesně. Toho, já tě spravím takhle. Že vlastně my, jako, když tam jdeme pracovat energeticky, tak musíme jenom... Já jsem tady pro tebe a tak. Ty si vem to, co potřebuješ. Přesně. A to je strašně, ale strašně těžký si to tak v té hlavě nastavit. Protože my jsme lidi, jakoby... My jsme blbí. Zde jsem chtěla říct, že jsme zvyklí, jako mít ten záměr, jakože no, jít s tím úkolem a ten si odškrtnout. No. A tohle jako je vlastně systém, kde my tam jdeme jenom něco nabízet, nevíme přesně. Ani co, nevíme ani vlastně proč a jak.
a ani nesmíme očekávat nějaký výsledek, který my bychom si představovali. No. A to je tenhle koncept, je strašně těžko jako uchopit. Ale přesně, ale už tímhle tím, že vy si tam nastavíte nějaký ten záměr, nějaký, jakýkoliv očekávání, tak už máte prostě jinou jakoby energii. Prostě jinak už to tělo je jako prostě v jiném režimu už. Hmm. Oproti tomu, když právě tady se říká, tady ten terapeut jenom prostě je a jeho úkolem je být přítomný. A nic jiného. Hmm. Takže taky, už jenom když to porovnám třeba se začátkama, když jsem jako chtěla dělat tu kraniosakrálku a přesně kůň na to nereagoval. A jsem si říkala, sakra, mě to nejde dneska. Jo. a už prostě jsem měla po srandě, jo. Prostě už to nepůjde, no. A takže, nebo kůň prostě se chvíli ošívá. Teď jako občas vidím, ty majitelé jsou z toho taky nervózní, že ten kůň nestojí. Ale jakmile prostě jsem se přehodila do režimu, že no, to je jedno, no, tak prostě já tady jsem a budu. A přesně, a v těchto chvílích pak ten kůň prostě jenom stačí vydržet a nečekat vůbec nic, protože prostě tím už si to kazíte, no. Takže jenom tím, že jsem prostě přítomná a jsem tam a nic nečekám, i když ten kůň prostě se otáčí. Já jsem tolik koní, který po mně vykopávali, točili se prostě na místě, capkali a pak prostě skončili jako a hodinu v kuse stáli a spali prostě. Hmm. Povolili si nohu, zívali prostě a spali a nechali mě šáhnout úplně kamkoliv, kam prostě majitelé říkali, no tam on mě nenechá si šáhnout. A stála jsem tam a kůň prostě spal. Jo, a přesně. A to tělo prostě najednou se dostane do stavu, kdy může si zpracovat ty zatuhlosti a ty blokace. A samozřejmě nefunguje to prostě jenom na fyzické tělo, ale i na tu psychiku. Protože je jasný, že když je zraněné fyzické tělo, tak to bude mít dopad i na to psychické. A úplně stejně to funguje naopak. Takže výsledek té, jakoby, nebo výstup té kraniosakrální terapie by měl být vlastně jako uvolnění, hluboká relaxace, nějaká energetická obnova. Jo, přesně, já tomu říkám takový jako restart, protože prostě to tělo se může dostat do stavu, kdy teda jako, že vy tam tím, že tam jste a máte tam ten dotek na tom koni a často i na tom místě, kde je nějaký problém, tak jakoby tomu tělu říkáte, hele, tady něco je, pojď se na to podívat, jako, pojď se na to soustředit, pojď s tím něco udělat. Takže vy tomu, já tomu jako si říkám, že těm koním dávám prostor si prostě vzít z toho, co potřebují a zpracovat si to, co si potřebují zpracovat. Takže přesně. A není to, ač to třeba tak vypadá, tak není to jenom o té psychicizace, ale prostě povolí se celé tělo tím. Protože prostě pokud je zatnutá hlava, a tím myslím jakoby ta psychika, tak to tělo se nepovolí, protože se prostě bude bránit. A u těch koní to platí tuplem, protože jsou to prostě, je to, že jo, kůň je prostě kořist. Takže kůň se nechce povolit, kůň nechce být zranitelný a dostat je do tohohle stavu může být těžký právě, protože to je jako strašně zranitelný, aby si kůň zavřel oči, aby si povolil nohu, aby si prostě snížil hlavu. Ale jako strašně to potřebují ty zvířata. Nebo každému tomu, jako tam právě říkají, že kraniosakrální terapie může prostě prospět úplně každému, protože každý to tělo si v sobě drží nějaký napětí, ať už psychický nebo fyzický. Krásné, to se mi líbí. Je ještě nějaká taková terapie, kterou buď třeba ty používáš, anebo je oblíbená? Pak ještě tohle teda kraniosakrální terapie je u mě jako zatím číslo jedna, protože jako to, co jsem občas dokázala s kraniosakrální terapií, jako na to žádná jiná terapie prostě nemá. Ale pak třeba já zatím taky právě pracuji s těma jemnějšíma, takže pak i akupresura, ta hezky funguje. Ale pak taky, já bych na tom koni klidně pracovala 3 hodiny. Ale bohužel prostě to nejde. Takže se vždycky zaměřuju na to, jako to, s čím nejvíc pracuju, je myofasciálka a ta kraniosakrální terapie, no. Je třeba ještě nějaká taková terapie speciální, která by tě lákala, nebo kterou máš vyhlídnutou, že bys chtěla prozkoumat? No já pak jako určitě chci na tu chiropraxi, se těším, až budu moct dělat, protože to taky, ta páteř, zase s tou páteří prostě je potřeba pracovat a ta chiropraxe taky právě říká tělu, jako hele, tady něco je, pojď se na to podívat. Jo? A tím vlastně, tím, že pracujete s tou centrální nervovou soustavou, tak prostě ta odezva je jako instantní. Jo? Že často prostě kůň stojí úplně křivě, tak prostě mu někdo, teď použiju to špatný slovo, prokřupne. A kůň najednou stojí úplně jinak a nic ho nebolí. Jo?
Takže tam je fakt ta odezva strašně rychlá, takže to se mi líbí, no. A ono hlavně všechno je strašně propojený. To přesně mě až tak, jako no. děsí, na no. kolika úrovních no. je všechno propojený a vlastně na kolika úrovních se může něco pokazit. No, a chyba v jedné úrovni se propíše úplně do všech ostatních a teď vlastně je problém najít, kde to začalo, přesně, co je příčina, no. co je následek přesně. a rozklíčovat to. Pak se to táhne, pak jsou ty kompenzace, že u koní všechny možný. Ale právě, no, proto je jako hrozně důležitý se neupínat k jedný jediný terapii, ale prostě, protože taky každý kůň je jiný, každý tělo je jiný a každému tělu bude vyhovovat něco jiného a každý tělo potřebuje něco jiného. Takže je dobrý mít prostě několik těch nástrojů a podle toho, co ten kůň nebo prostě ten pacient potřebuje, tak vytáhnout ze svý jako taštičky s nářadím to správný nářadíčko. A teď, když zabrousíme do praxe, teorie, když chodíš takhle ke koním, jsou nějaký, řekněme, skupiny problémů, se kterýma se setkáváš úplně nejčastěji? Tak samozřejmě, tady je důležitý si říct, že tělo koně není stavěný na to, aby se na něm jezdilo. Ta páteř, ač to třeba někdo tvrdí, nebo i říká, že evoluce způsobila to, že kůň je teď přizpůsobený na to, aby se na něm jezdil. Tak to vůbec není pravda. Na to bychom potřebovali o hodně víc času. Ale prostě důležité je si říct, že ta koňská páteř a svaly kolem páteře, který drží tu páteř pohromadě, jsou dělaný na to, aby nesly váhu pod tou páteří, to je hrudní koš a všechny orgány. Na to je to tělo dělaný. A teď přijdeme my a prostě sedneme si na ně, prostě hodíme na ně sedlo, dáme na ně bůh ví co všechno a najednou zatížíme tu páteř z úplně opačného směru, než na co je ta páteř dělaná. Takže samozřejmě, že to vždycky bude mít nějaký dopad, to ježdění nebo ta naše práce s koňma na ty jejich těla. Takže nejčastější příčiny, co vidím, jsou prostě zatuhlý celý záda a bedra, protože v bedrech je taková tlustá vrstva povázky, kterou taky máme my v bedrech, takže když vás jako bolej třeba jako spodní záda, tak to může být právě stažená povázka. Takže tam strašně moc ty koně jsou zatuhlý, protože tam se často propadají. Pokud se takhle, ty koně na to nejsou dělaný, ale když jim pomůžeme a dáváme jim tu péči, kterou potřebují na to, aby to jejich tělo zvládlo, tak je to v pořádku. Je to snesitelný. Mm. Ale prostě přesně, když ten kůň nemá svaly, sedne se na něj brzo, to bychom tady pak mohli povídat i o brzkém obsedání, prostě to tělo není na to připravený, na tu zátěž, tak bude nést za to ty následky. A takže přesně. Nejčastější problémy zatuhlý záda, zatuhlý bedra, protože tam, když ten kůň na to není připravený, tak se bude prohybat, což prostě ta páteř na to zase není dělaná. Pak další problém, spodní část krku. Zase často to je, protože ten kůň se neumí nést. Nebo a používá špatný svaly na to, aby se nesl. Správně má ten kůň se držet ze zhora, ta horní linie, i ten krk, a ne ze spodu. To je pak to tuhnutí a takový ty vyvalený prostě v obrovský krky. A to prostě bývá, když ten kůň je jako takhle vlastně převrácený jako na ruby, no. A zatuhává, protože nepoužívá ty správný svaly. A buď je to tím, že na to není připravený, anebo prostě špatně pracuje. No, jsem se tady dlouho zamyslela nad tím, do čeho tak jako píchnout, protože to je takový, že do toho člověk píchne a vyvalí se tam tolik věcí. Tak zkusíme to z jiného úhlu a třeba někam se dopracujeme. Jak hodně souvisí fyzično jezdce s fyzičným koněm? Hodně. Samozřejmě, že hodně. Nemůžete prostě jako na malinkatýho koníka posadit 100-kilovýho člověka s 20-kilovým sedlem ještě. To prostě a to není nic jako, to není, je to prostě matematika. Ten kůň na to není stavěný už prostě od základu. Prostě ten kůň na to není stavěný. Ať si říkáme, co si říkáme, není to tělo na to dělaný. Je to prostě vidět. Nenašla jsem žádnýho koně, který by prostě byl perfektní
nenašla jsem žádného jezdeckého koně, který by vypadal jako dokonale, který by na sobě neměl nic, protože prostě zase to tělo na to není dělané, takže vždycky tam budou nějaký následky. A takže jednak jeden aspekt toho je váha, to, ty záda prostě se budou propadat, jako tam v tom těle mezi těma předníma a zadníma nohama prostě se to bude propadat vždycky. Kor, když ten kůň nebude mít správný svaly na to, aby se nesl prostě ze spoda, jako těma zádama. Takže samozřejmě, že váha je jeden aspekt. A další je křivost jezdce. Protože pak mám taky spoustu klientů, kteří dopřávají koníkovi fyzio, pravidelně, koníček se má dobře, ale furt zatuhává na té jedné straně. Tak říkám, no a vy jste byla na fyzio? Ne. Takže samozřejmě, že prostě i my, všichni, stejně jako všechny koně jsou křiví, tak jsme i my všichni lidi křiví. Každý má prostě nějaký asymetrie. A když si je budujete, pěstujete, hezky je vykrmujete, než abyste je prostě řešili. Kompenzujete na druhé straně. Přesně. Tak prostě budete křiví a samozřejmě pak si sednete tomu koni zase. Sednete si jim na záda, na páteř, což je prostě strašně, že jo, už jenom je to strašně citlivý, prostě citlivá struktura. Tam si sedneme a teď prostě sedíme 70% váhy sedíme na levý straně a zbytkem na té pravý straně. A jako co ten kůň s tím má dělat? Jako, jasně, že to prostě, jasně, že o tom ví a cítí to a pak to musí vyrovnávat za nás, protože my prostě mu na těch zádech sedíme blbě. Takže proto je důležitý neřešit jenom koně, protože když budete řešit koně jenom a budete sama křivá nebo sami křiví, tak prostě ten kůň bude na tom úplně stejně vždycky po nějaký době. Takže je důležitý řešit sebe i toho koně. Co takhle téma sedla? Sedla, no. Padnoucí sedlo. Je to pořád, je takhle jezdíš po stájích, po lidech, je to pořád v Čechách ještě jako velké neprobádané téma, nebo už se aspoň ví, že je potřeba, aby každý kůň měl své napasované sedlo? Jako minimálně ty lidi, za kterýma, který si zavolají jako fyzioterapeuta, tak už se o to trošku starají. Takže jako musím říct, že poctivě klienti pasujou, ale jako narazila jsem na lidi, kterých se zeptám, jako a měla pasované sedlo? Jo, když se kupovalo. A když se kupovalo? Před 7 lety. A říkám, aha, a jak se pasovalo? No, přišla paní, ta, co ho prodávala, řekla, že jí to sedí. Jo, jasně. A já říkám, aha, tak mi ho ukažte. No a jako hodila bych to do koše, no. Takže další věc, jako kterou lidi neradí slyší, je, že je to potřeba ne udělat jednou a hotovo, ale prostě ty koně toho ty záda toho koně se měnějí. Jo, v zimě opadnou, v létě zase přiberou trošku třeba. Takže ač to nikdo nechce slyšet a hlavně platit. A hlavně platit, tak správně by se sedlo mělo kontrolovat 2x do roka. Jo, třeba před, nebo po zimě a pak přes léto, no. Protože prostě to tělo se furt mění a jakmile budete mít bolavýho koně a na něj prdnete bolavý, špatně padnoucí sedlo, tak se ten kůň nezlepší prostě. Nebo často slyším, že lidi řeknou, no, on teď je opadlej, ale jako normálně mu to sedlo sedí, takže teď jenom musíme nabrat svaly. Říkám, no a jako nabere svaly to tělo správně, když se na něm bude jezdit v sedle, který mu teď nesedí? No nenabere, že jo, protože prostě to nesedí. Pokud tam kůň nemá svaly a to sedlo mu sedí na páteři, tak si jako je zaručený, že prostě ten kůň nebude dobře pracovat, protože ho to bude bolet a ani potom dobře se nenasvalí zase. Může třeba takhle jezdec si nějakým způsobem sáhnout třeba na záda koně a zjistit, že ty záda ho bolí? Jde to nějak laicky si otestovat? Určitě. Často třeba i lidi jakoby poznají, když hřbírkem čistějí záda, tam jakoby kolem té páteře, tak říkají, no on se tam jako to nemá rád, on se prohybá. Jakmile se kůň prohybá pod hřbílkem, tak je něco špatně. Jakmile kůň říká, že nechce, abyste na něj položili sedlo, tak je něco špatně.
jakmile se škleví při dotahování nebo chce vás skopat nebo sežrat, tak je něco špatně. Ano, to přece dělal vždycky. No ale to on dělá to normálně. To je no, to jasný. Je normální. Dotahování no, sedla. Nebo to je hřebec. Leze pozdí, no, to je, to no, tak dělal vždycky ten no, kůň. Jo. To prostě, jako, ať se to děje jak dlouho, tak to není nikdy normální a ten kůň si to nezaslouží. A ještě bych dodala, on si to nevymýšlí. Tak. On neví, že to je, když si to vymyslí, že to... No, koně prostě takhle nepřemýšlí, koně si nevymýšlí. No, tak. Protože když si vezmete kůň prostě ve stádě, chce soulad se zbytkem stáda. Kůň, kdyby byl zákeřnej, tak jednak už jsme všichni mrtví, ale kdyby byl prostě zákeřnost neexistuje u koní. Divoký koně prostě žijou spolu ve stádě tím, že se všichni vnímají a jsou na sebe napojený a prostě je tam harmonie. Kdyby kůň prostě se začal jako zákeřně jako dělal na schvály takzvaně, jak hodně lidí říká o koních, tak prostě to stádo se na ně vyprdne. Jako. Tak prostě nemůže být součástí stáda, protože pak ohrožuje stádo. Takže prostě koně nám vždycky, jako koně vždycky budou hledat tu cestu jako toho souladu, té spolupráce. A pak přijdeme my a prostě začneme jim říkat, jako a on si dělá na schvály, on prostě si z tebe dělá srandu. Nedělá prostě. On říká, že ho něco bolí, on říká, že má problém, protože jinak to nejde, jinak ho nikdo neslyší. Jakoby vemte si, kdybyste chtěli to jako říct, že tomu koni rozumíte a že jako ho posloucháte a dáte na jeho slovo, tak ale jak vám ten kůň řekne, že mu něco vadí, jako? On se vám nepodívá do očí a ne, jako vy mu to z nich nevyčtete. On prostě řekne, jak, třeba to nás právě, jako tam nám říkala jedna učitelka ve škole, jako jo, položí se sedlo na koně a on hodí kozla. Protože řekne, aut, jo, to mě jako bodá do lopatky, hele. A člověk nic. Člověk jede dál, jako no, on dělá bordel, no. Tak pak jako to udělá znova po dalším sedlání a zase prostě hodí hrba nebo prostě se postaví na zadní. A on tím říká, hele, tady jako je něco špatně, tohle bolí. A my jako lidi to ignorujeme, protože prostě ty koně si přece vymýšlejí a dělají na schvály, no. Ale prostě takhle ty koně fakt neumějí vůbec uvažovat. Takže jakmile váš kůň se na vás šklebí, chce vám ukousnout hlavu, chce vás zadupat do země, tak to nedělá ze srandy ani ze zákeřnosti, ale dělá to, protože má nějaký problém. A je vaším úkolem jako jejich majitel prostě zjistit, kde ten problém je a vyřešit ho. A teď, když jsme došli teda do těch náročných témat, tak naše oblíbené, myslím, společné téma lonžovací pomůcky. Nádech, výdech. No, o tom bude článek brzy na Equikurzech, ale prostě ne. Prostě máte... Ale tak přece kůň má mít hlavu dole. No samozřejmě. Tak když ho vyvážu, mám hlavu dole a je to všechno v pořádku. Nebo ne? Teď to tak dělají úplně všichni. Tak. No, takže co? Vůbec nekoukejte na to, co dělá kdo kde jiný, ale prostě koukejte na svýho koně, jo. Ten je jediný, kdo by vás měl zajímat. A pokud kůň říká au, nech toho, přestaň to, ne, tak prostě dost. A právě už jsem zmiňovala ty zatuhlý krky ze zdola, často u jezdeckých koní. To je tím, že ten kůň se nenese správně. Takže pojďme, koukneme se na dvouletýho koně, který je vyvázaný na lonži. A cválá 20 minut třeba do kulačka. Nebo necválá 20 minut, ale prostě je půl hodiny, 40 minut na lonži, vyvázaný. Prostě jako stačí se jenom podívat, jak když chodíte vy do posilovny, tak vemte si, že byste stáli v posilovně a drželi 20-kilovou činku na jednom místě, jako v tom, jako ve flexi lokte. Jako takhle přece se svaly nestaví. A má ten kůň prostor, když je v lonžovací pomůcce, má ten kůň prostor zatnout a povolit ty svaly? Natáhnout a zkrátit? Nemá. Pokud teda mu každý 2 minuty nesundáváte tu pomůcku, aby se protáhl a pak ji zase zapnete, nandáte, aby zase teda byl v tom zkrácení. Prostě takhle ty svaly se nebudujou správně. A jednak mě to nedává smysl, proč by to mělo fungovat, ty lonžovací pomůcky. Prostě když zatlačíte ze zhora, tak se bude to tělo
tlačit proti ze spoda. Jo, když vlastně zatlačíte tu hlavu dolů, tak budou pracovat ty svaly ze spoda, aby tlačili proti, protože tam ten tlak je. A když ten kůň se neumí nést, tak prostě se tam nemůže zůstat. Ať chceme nebo nechceme, tak tam prostě se neudrží a začne používat ty špatný svaly. Takže to jsou pak i ty zatuhlý krky ze spoda. I jsou pak prostě ty svaly zatuhlý úplně špatně, protože přesně není tam to zatnutí a povolení, protože ten kůň chodí 10 minut prostě dokola v jedné poloze té hlavy a toho krku. A nedej jako ještě k tomu často prostě to bývá příliš utažený, že jo? Takže kůň je zarolovaný, nebo se tam pak začne sám schovávat, protože prostě nezvládá ten tlak a neumí se tam prostě sám nést. A čím to tedy nahradit, tuto práci, kterou používá strašně moc jezdců a mají pocit, že když je kůň vyvázaný, že vlastně to je pořád, teprve pracuje? Začít tím, že se lonžovací pomůcka hodí do koše a pak se s koníčkem začne pracovat prostě poctivě a pořádně. A jako nemůže se říct, no ale jinak to nejde. Vždycky to jde jinak a je tisíce koní, který jsou toho důkazem. Prostě když se tomu dá čas a ten kůň se to naučí správně, tak vám prostě bude jako kolem vás běhat ve cvalu prostě a sám si bude na volno a bude si sám nést tu hlavu přesně tam, kde ji chcete a bude mít krásně nasvalený krk. Všechno to chce jenom čas a trpělivost, což prostě v dnešní době málo kdo má. Plus ještě něco málo nainvestovat do vzdělání třeba svým. Tak, přesně. No. Ale to zase prostě potom jako spoustu lidí za to nemůže, protože prostě ta osvěta není nebo ty informace nejsou. A ty autority no. Tohle doporučují. A přesně. A pak se podíváte na oficiální závody, prostě na nějaký cokoliv a ty koně tam všichni takhle chodí, jo? Každý kůň se tam školebí, každému sem tam prostě, každý druhý kůň má jazyk vyplazený, jako vysí mu jazyk z huby. A lidi řeknou, to už jsem taky takhle několikrát měla. Ptala jsem se někoho, kdo jezdil na koni s jazykem, který prostě vysel z huby jako konstantně a skákali takhle parkour, já nevím, 1,30 m. A říkám, no tyjo, co má s tím jazykem? To on tak má, to on takový vtipnej, on takhle jako ha, takový šprýmař, takhle jako jezdí s jazykem vysící. Má od radosti. Jako. Přesně, no, spokojený. Říkám, ne, prostě. Takže pak jako samozřejmě, že to je těžký, pak se tomuhle stavět jako čelem a říct, hele, takhle to teda asi nemá být. Když potom zbytek vlastně toho oficiální, ten prout. A bohužel jako, i trenéři. A i trenéři vám říkají, ne, ale takhle se to dělá. No, tak, ale nemělo by se to tak dělat, protože ten kůň prostě ukazuje, že to je špatně. Tady si myslím, že tak jako, to bude možná znít jako hloupě, ale myslím si, že tak jako na nás, abychom vychovali jako generaci jezdců, kteří se začnou, jako kteří budou mít to vlastní sebevědomí, aby byli schopni stát za sebou a za tím svým koněm. Že ono je, já to jako chápu spoustu lidí, že oni třeba by to chtěli dělat jinak, ale jsou ve stáji, kde je dalších 15 lidí, kteří to dělají tímhle způsobem. Jsou tam dva trenéři, autority, kteří to jakože umí v uvozovkách, ale propagují to určitým způsobem. A teď bejt ten první, kdo řekne, ale já to budu dělat jinak, to není vůbec snadný. To není vůbec snadný. A ono zpočátku samozřejmě ty výsledky jako nejsou, málo kdy bývají jako dechberoucí. Že koně, kterýho jste špatně jezdili a špatně lonžovali, najednou to z něj sundáte a on vám za týden nebude prostě chodit skvěle. Takhle to nefunguje. To je strašně dlouhá cesta změny pohybových vzorců, změny myšlení, změny i třeba úplně principu toho, jak ten kůň uvažuje, protože pokud do téhle doby my jsme ho vyvazovali na lonžování a vlastně ho nutili jít do té naučené bezmocnosti a najednou po něm chceme, aby šel sám do toho uvolnění, to je úplně jako stav na druhém konci té linky, protože my jsme ho učili se vypnout ty svoje emoce a pořád je vlastně v tom sympatiku, v té obraně. A my potřebujeme přesně ten opak. My potřebujeme, aby ten kůň se uvolnil, zrelaxoval, dostal se s náma do toho pocitu bezpečí a v tom se uvolnil. A to je to autentické uvolnění, když jdem do té energetické roviny, tak to je ta chvíle, kdy ta energie může proudit v tom těle.
Ale to je úplně druhý jako konec toho příběhu. Takže dostat se z toho bodu A do bodu B, to jako není otázka toho, že si obléknu prostě batikovaný tričko, dám si věnec pampelišek, sundám všechno z koně a bude to fungovat. Jako ne, to je to strašně, strašně dlouhý proces a ti z vás třeba, co nás sledují s Fandou, tak my jdeme tady tou cestou, kdy ten kůň je připravovaný bez vyvazování a jsme teď rok prostě v tom a teprve teď po tom roce začínám vidět uspokojivé okamžiky. Vlastně, nebo tak oni ty okamžiky se jako občas objevily. Ale první z těch uspokojivějších třeba po několika měsících, třeba po půl roce jsem viděla to, že ten kůň se jenom si kývl hlavou dolů a byla jsem z toho celá šťastná. A teď třeba po tom roce on dokáže pár kroků v klusu ujít, nebo jako klusat s hlavou jako níž. A v něčem, co vidím, jako bych to popsala jako uvolněná rovnováha. Jsou to třeba 3-4 kroky po roce práce. To jako opravdu není ta představa toho času a toho tlaku na ten výkon je úplně prostě někde jinde. Takže tam si musím rozhodnout, jestli chci mít koně, který bude chodit tak, jak si to představují všichni, aby ve 3 letech chodil ZK a výkonnostní zkoušky a nevím co, anebo jestli chci mít koně, který bude prostě zdravý a šťastný. Jako bohužel málo kdy to jako jde dohromady. Tady ještě k tomu bych jako chtěla doplnit, že přesně, pak jako vy sice řeknete, že kůň má, nebo prostě lidi řeknou, že jejich kůň chodí krásně, protože chodí vyvázaný, takže má správně ty svaly a nese se. Jenomže jakmile vy mu sundáte ty lonžovací pomůcky, tak ten kůň se rozpadne, protože on prostě to tělo není naučený se nést tak, jak by se mělo nést, tak, jak my chceme nést. Ono je tam jenom prostě jako vlastně nacpaný do nějaký formičky, ze který se nemůže hnout. Takže jakmile dáte pryč tu formičku, tak prostě ten kůň se rozpadne. A oproti tomu kůň, který je přesně tady jako fanoušek, už prostě odmala učený, vedený k tomu, aby si sám hledal tu rovnováhu a ten vznos, tu rovnováhu svoji, tu schopnost jako nést to svoje tělo, tak prostě takhle bude chodit už vždycky. Protože to má prostě naučený, protože to je, si k tomu sám došel, to tělo si k tomu dospělo. Ne, že tam bylo přivázaný, protože jakmile to vezmete pryč, tak se to celý rozpadne. To tělo to prostě neumí. Ale když tomu dáte ten čas, tak ten kůň už takhle bude chodit v pořád. A furt bude v rovnováze, neříkám furt, jo. Ale prostě to tělo už je naučený takhle fungovat potom. Tam je hodně těžký najít takový ten balanc mezi tím nechám toho koně, aby to dělal sám ve volnosti a mezi tím jako vyvazováním. Tam je, to není ani ten extrém, ani ten extrém. No, Já zase, když toho koně nechám chodit úplně tak, jak on chce, tak dost možná taky se nedopracuju k tomu výsledku. A tam strašně, co je těžký a vím to podle sebe a vím, jak je strašně těžký třeba najít někoho, kdo by vás tohle učil. Ale jako jde to i samostudiem, ale je to nesmírně náročný na nějaký vnitřní osobní rozvoj. Prostě toho koně vést do toho rámce, který vy si přejete, aniž byste mu ho stanovovali nějak napevno. A to je jako, tedy by to chtělo nějak asi tedy tu díru na trhu v tomhle vzdělání jako nějak zaplnit, protože já věřím, že spoustu lidí, kteří by to chtěli vlastně takhle dělat, ale oni to nějak vyzkouší, zjistí, že jakože neví, že ty výsledky se nedostavujou, všichni se jim jako smějou, ten kůň jim chodí vlastně špatně podle toho hodnocení veřejnosti a neví, jak z toho dál. A tak radši jdou do té skříně a ty průlečky zase vytáhnou, protože tam to nějak fungovalo. Aspoň to fungovalo, vypadalo to nějak. Jo? Takže je to jako strašně těžký a ve výsledku jako je hodně, nebo my tady nechceme někoho odsuzovat, jakože na těch lonžovacích pomůckách jako doteď lonžoval, ale teď už to víte, že to nemáte dělat, tak moc teď už to nedělejte. Ale jako chci říct, že ten přechod na to se zbavit těchto jako pomůcek a udělátek, že to je jako náročný proces. Hlavně asi pro psychiku jezdce nejvíc. No, určitě. A já tady určitě neříkám, že jako tím, že koně necháte běhat na volno, tak se naučí se sám nosit. To určitě ne, ale jako prostě vést ho k tomu, ne říct jako jo, tak on se to naučí sám a nechat ho volně běhat, to ne, ale prostě vést ho k tomu tak, s tím v souladu s jeho tělem i tou psychikou, protože nehled, jako další věc je, že ty lonžovací pomůcky prostě budou mít i jako, zase ten kůň je prostě zvíře, který je zvyklý utíkat před nebezpečím a my ho
přivážeme jako hlavou k pleci, hubou k pleci. Ty koně pak prostě jako už hůř vidějí, že jo? Takže taky to pak bude mít zase dopad na tu psychiku. A víme, že špatná psychika bude mít dopad na zbytek toho fyzického těla. Takže prostě jako koukat na to i takhle, jako je, možná to zní hloupě, ale jak by se vám to líbilo chodit jako přivázaný do určitý polohy a teď, ale vám, já bych vám řekla, ale to je pro vás dobrý tohle. No a jako, jak moc by se vám to líbilo, jako dobrý, nedobrý, no. A když už jsme nakousli takhle tuhle oblast psychično, fyzično, seš třeba ty jako fyzioterapeut schopná poznat psychický stav koně na tom fyzičnu? Jsou tam třeba nějaký vzorce, který tam jako tam, vidíš? Je to tam určitě podepsaný, to je jasný, no. Protože jak jsme říkali, prostě je to všechno, jako to jde ruku v ruce, no, ta psychika s tou fyzickou stránkou. A měla jsem právě takhle jednoho koně, který, já jsem, mi ho přivedli a ten kůň byl úplně vyplej. Jako úplně vyplej. Tam prostě, tam nikdo nebyl, jako. Tam za tím okem prostě jsem jako neviděla vůbec nic, jo. A byl to kůň, který byl obsedlej ve 2 letech, závodilo se na něm, byl to takový drobunký kůň, vozil prostě jakoby těžkýho jezdce s těžkým sedlem a tam prostě nikdo nebyl. Tam vůbec nikdo nebyl, jako. A toho koně by bylo tak líto a jako právě taky zase to, co na ní nejvíc zabralo, byla ta kraniosakrální terapie na tohohle koně. Protože najednou ten kůň prostě, a jako na to nikdy nezapomnu, ten kůň se na mě tak potom otočil a prostě najednou jako tak mrknul a jako by tam někdo byl a řekl jako kdyby mi ten kůň prostě poděkoval v tu chvíli. Takže jako rozhodně to je vidět, že nebo často i prostě přijdete k tomu tělu, který je zatuhlý a povolíte tu, jako dáte prostor tomu té psychice se uvolnit a najednou máte úplně jiný tělo. Najednou to tělo povolí a už tam nejsou prostě ty stažený záda, už tam není prostě, nevykukuje jako ta pánev prostě na té zádi. Najednou to je prostě povolený a povolili jste vlastně tou psychickou stránkou. Takže jako často takhle, nebo teda ne, naštěstí ne často, ale občas přijdu ke koni a řeknu si, no, ten už si toho zažil. Mm-hmm. A přesně, jo, a pak se ptám a pak jako z těch majitelů leze, no, ona tohle, on tohle, on byl týraný a tohleto a říkám, jako to jsem si tak myslela, no. Mm. Jako samozřejmě nepoznám, nepřečtu si z nich historii, kde se narodili, jo, v kolika letech se jim co stalo, ale prostě je to vidět, jako je to vidět, že ten kůň, jako už toho má fakt hodně za sebou, na to, že třeba prostě je i mladý hodně ještě. Je třeba nějaký příběh z praxe, nějaký kůň, který ti obzvlášť třeba... No, tenhle ten právě jeden kůň, no, který prostě jako to fakt nikdy nezapomenu. Tam jako ten kůň přišel a ani se nehnul, jako. Já jsem do toho koně šahala, byl bolavej úplně všude a vůbec se nehnul. Vůbec, jako. Tam ty svaly byly zatuhlý a ona, ten kůň prostě vůbec jako to nedal na sobě znát, protože věděl, že to nemá cenu. Že prostě už to zkoušel a nikam to nevedlo. No. A to už je pak ta naučená bezmoc. Takže přesně tenhle jeden kůň právě ten jako na toho nikdy nezapomenu. No. Ale pak prostě jako si ho hodně jako tam toho povolil a najednou prostě tam jako zase tam někdo byl, no, to vypadalo, že někdo je doma přece jenom. Ale prostě na začátku, když jsem přišla, tak tam nebyla jako žádná jiskra v oku prostě. Tam fakt nikdo nebyl. Jako. Tam už prostě zjistil ten kůň, že to fakt nemá cenu jako se vůbec jako snažit dávat nějak najevo nějakou nespokojenost. A když třeba, nebo máš nějakou takovou vazbu, jestli ten kůň třeba se něco změnilo u něj v managementu a v tom, nebo jestli to na něm dál jezdí tak, jak na něm jezdili, nebo? Tady s tímhle tím koněm nevím, ale vím, že jakoby ta paní, která se o toho koně starala, s tím jako už měla problémy. Ne s tou péčí, ale s tím jako managementem toho koně právě. Takže já jsem tam byla nedávno, někdy v zimě, no. Takže jakoby doufám, že se má koníček teď líp, no. Ale pak třeba jiný kůň taky, to byl kůň, který na sebe nenechal šáhnout. Furt tam jako tancoval kolem mě, nenechal jako mě šáhnout vůbec kolem páteře, kolem zádě. A i jako majitelka říkala, že při čištění na sebe nenechá tam šáhnout, prostě kolem té zádě, kolem toho kříže.
No a tak jsme tam potom hodinu tam prospinkal a zase nejvíc zabrala na tohodle koně kraniosakrální terapie, protože pak je i důležitý, prostě pokud to tělo je v tenzi a je jako v tom obraném režimu, že prostě si nesmí nic pustit jako k sobě, tak ty svaly vám nepovolí. Můžete to namasírovat, ale to tělo zatne proti vám a prostě nepustí si to. Jako neumožní se to uvolnění. Mm. Takže jako tam stejně prostě masáž žádná nezabere, nebo myofasciální terapie, ta je taková jemnější, ale taky prostě, pokud to tělo si tam jako nepovolí, ta vlastně ten obranný režim, pokud se nevypne v té hlavě, tak to tělo prostě si nepustí tu ruku do toho těla. Takže tam prostě pak jako se brání jenom i proti tomu doteku. Takže pak právě na tohle krásně zabírá ta kraniosakrální terapie, protože pak povolí prostě ta mysl, řekne si aha, takže já už se nemusím takhle bát o sebe a můžu se povolit a najednou vidíte, aniž byste na ten sval šáhli, tak vidíte, že prostě je měkký a povolený. Hmm. Takže právě tohle byl taky jeden koníček a pak mi majitelka psala jako no, teď prostě při čištění na sebe nechal žáhnout úplně v pohodě jako už. Hmm. Takže takovýhle změny prostě obrovský tam můžou nastat. No, ale teď bychom měli podtrhnout 10x10 vykřičníky to, co už, o čem už jsme se bavili předtím spolu, že i kdyby tam ten fyzioterapeut chodil obden a nezmění se ten management toho koně, tak nezmění se způsob toho ježdění, něco se prostě nezmění, tak to skoro jakoby nemá význam. Respektive uleví se na tu chvíli, ale není to, neodstraní se ta příčina. A to je strašně zásadní, že ta fyzioterapie je hrozně důležitá, ale je to jako jeden, není to samospásný. Prostě je to jeden článek v tom řetězci těch věcí, které jsou potřeba řešit u toho koně. Takže můžeme dát takový i z hlediska fyzioterapeutického doporučení, co by takovej kůň měl dělat, respektive majitel toho koně, aby kůň zůstal co nejvíc zdravý. Já třeba vykopávám pohyb. No, pohyb, ano. Ve výběhu, volný pohyb. Ano, já říkám, jako stačí, podívejme se na koně, který žijou divoce. A asi není potřeba říkat víc. nebo podívejme se takhle na divokýho koně ve stádě, někde prostě v otevřených prostorech, ujde kilometry jenom tím, že jde, jenom tím, že se pase a má stádo kolem sebe. A podívejme se na koně zavřenýho v boxe 3x3 metrů 24/7. A jako zase je potřeba k tomu něco dodávat. Prostě sami se zavřete do, jako vzpomeňme si jako na covid, jak jsme všichni byli naštvaní a mrzutí, že jsme museli být zavřený v našem bytě, jako. A teď ale jako to ty koně mají takhle normálně. A nebo teda někteří, jako. A jako je někdo, jako myslíme si, že je to pro ně dobře? Nebo myslíme, že teda asi to bude mít nějaký dopad na to, zase nejenom tu fyzickou stránku, to tělo, který bude zatuhávat. Klouby jsou prostě promazaný, protože se nehejbou, protože kůň stojí, šlachy budou zatuhávat, protože se nehejbou. Všechno bude zatuhávat, svaly zatuhávají, povázka bude slepená, protože zase tam není ten prostě pohyb. Pak ještě lepší je, že kůň žere ze sítě vyvýšený, takže pak ještě o to víc bude mít zatuhlý prostě záda. Jo, protože to si taky hodně lidí neuvědomuje. Pokud má kůň pověšenou síť vysoko se senem a žere furt z ní, tak jako co dělá za pohyb jako ta hlava a ty záda? Ty záda se prohýbají a hlava furt šije nahoru. Takže zase zatuhlej krk, protože ta hlava furt musí tahat nahoru a propadlý záda. Takže tohle je třeba jako koně s kissingem, který prostě žerou ze sítě, tak to je jako to už jim kopete jámu. Protože kissing je, že jo, přesně, prohybají se záda a ty obratle se přibližujou. A co dělá kuň, když prostě žere ze sítě vyvýšený? Furt se prohybají ty záda. Furt se tam o sebe budou mlít ty obratle, když tam je už jako nějaká, že jo, patologie zjištěná. Takže, no, prostě, takže prostě kuň v boxe, ještě krmenej ze sena, ze sítě, jako prostě není správně. A to jako je prostě jasný, že to bude mít, že budou problémy a že ten kůň nebude fungovat tak, jak má. Teď mě napadlo třeba
Dokážeš nebo vnímáš třeba i z toho tvýho hlediska i nějaký špatný stav zubů? I to se projeví třeba v tom těle? Přesně. I tak o kopitech ani nemluvím, to jako je tutovka. No. Ale třeba právě to žraní ze sítě vyvýšený, to už taky je potvrzený, zjištěný, že ty zuby se jinak opotřebovávají, když má kůň hlavu vysoko, než když jí má u země. Mm-hmm. A to už je potvrzený. Takže proč? Takže proč je krmit ze sítě? Aby to jedli pomalejš, no tak... Prostě, no to je zase další věc potom k té výživě, no. Ale prostě kůň zase, podívejme se na koně v přírodě. Kůň stojí s hlavou u země a žere. Je takhle, na tohle je ten kůň vyrobený. K tomuhle se vyvinul, aby takhle fungoval, aby to tělo takhle fungovalo. Takže kůň je naučený, kůň je dělaný k tomu, aby žral s hlavou u země. Takže jim pojďme dát seno do sítě, která je metr nad zemí prostě. Hmm. Budou se jinak ty zuby opotřebovat. Už se to ví a pak prostě zase ten kůň jako těch zubů taky má omezené množství. A když se budou jinak opotřebovat, bude vám častěji jezdit zubar, protože jakmile ho to začne toho koně řezat v té hubě, tak zase začne dělat bordel, takže tímhle i připomínka dělat poctivě zuby pravidelně. A jakmile bude se vůbec zabrušovat, tak pak máte 20-letýho koně, který nemá zuby. A pokud kůň nemá zuby, tak, tak není kůň. Takže všechno to prostě musí to být všechno, jako všechno jsou jako jednotlivý kousky pucle, který do sebe musí zapadat. A abyste měli celý pucle, celý krásný obrázek krásného koníka, tak prostě musí tam být všechny ty součástky a musí do sebe zapadat. Je něco třeba, co majitel takhle z hlediska třeba té fyzioterapie může dělat před ježděním nebo pravidelně nějak jako masírovat nebo nějak cvičit s koněm nebo něco takového? Určitě. Vždycky jako já, vždycky, když jedu na fyzioterapii, tak pak i rozdávám nějaký různý cviky nebo ukazuju prostě, jak co dělat, aby tomu koni se ulevilo, aby právě pokud ten kůň má nějaký zatuhlosti přesně, který, jako na který bude trpět, že prostě přesně nějaký pohybový vzorce, takže bude vždycky zatuhávat na tuhle stranu, tak dávám majitelům vždycky domácí úkoly, aby právě těm koním mohli ulevovat i sami, protože prostě chápu, že fyzioterapeuta prostě nemůžete mít ve stáji každý týden. Jak často by měl ideálně jezdit fyzioterapeut? No, v ideálním světě by měl koníček i jezdec každý měsíc fyzio. Hmm. Ale prostě to, jako, to samozřejmě není reálný u jako hodně koní. A takže takový dobrý minimum je prostě dvakrát do roka. Nebo když je problém. Pokud máte půl roku a dokážete si nějak toho koně prošmátnout, a nebo kůň prostě je spokojený, má měkký, to cítíte. Když prostě ty svaly jsou zatuhlý, tak to cítíte. Je to jako beton. Ale pokud mu třeba projedete rukou záda a záď a vidíte, že to je měkký, že ta tkáň prostě jakoby se poddá tomu doteku, těm prstům, té ruce, a kůň je spokojený, tak není potřeba po tom půl roce, jo? Ale naopak zase, když vidíte, že po dvou měsících od posledního fyzia kůň prostě skáče jako tady 3 metry do vzduchu, když na něj položíte sedlo, tak zase je potřeba to řešit. Ale taky zase připomínám, je důležitý řešit i sebe, protože jak už jsme říkali, když má jezdec křivosti, tak se to bude podepisovat na tom koníkovi. No, tak si říkám, že si to úplně, tak, že by to tak volá po nějakým takovým kurzu, co? No. Co? My nesmíme ani naznačovat, ale že? Takový nějaký malej kurzíček. Bude, všechno bude. Všechno bude. Tak jo. Je to potřeba, no. U nás zatím nejsou takové možnosti, ale chystá se to. Chystá se to a bude to dobrý. Bude to dobrý. Tak jo, děkuju strašně moc, že jsi dneska přijala i za mýma koníkama. Ty si tě, myslím, hodně ublíbili a určitě to nebylo naposledy. Já moc děkuju za důvěru. Doufám, že jsem moc posluchačů tady nerozplakala svou upřímností, ale prostě já si říkám, no já jsem tady, abych jako přesně, když někomu přijedu, tak jako přijedu pomoct tomu koni, no. Takže já říkám,
Já jsem tady pro ty koníky. A můžu tě uklidnit, tohle už je několikátý podcast v řadě, kdy vlastně opakujem úplně to stejný. Vždycky to mělo stejný výsledek. Master Sony, rudoterapie, předtím vždycky jsme se dostali management. Tam to je prostě alfa omega, tam to všechno začíná a končí. Děkuju všem posluchačům, co s náma vydrželi. A u nějakého z dalších podcastů se budu těšit na slyšenou a doufám, že u nějakého ekvikurzu třeba na nastudovanou.